Vážené posluchačky, vážení posluchači, dobrý den. Dneska máme jubilejní poslední přednášku z předmětu komplexní analýza a transformace, respektive komplexní proměna a integrální transformace pro ten druhý studijní program. Mojí ambicí je dobrat ještě ukázky na řešení diferenčních rovnic pomocí transformace Z a potom se věnovat teoretickým otázkám u písemek, předvést vám řešení vybraných úloh, které taky máte formulovány na webu. Tak to je pro dnešek. My jsme skončili s jistým příkladem, který je motivován šířením pandemie. Je to rekurentní rovnice, která popisuje počet nakažených nějakou infekcí, například covidem. A my jsme si proto sestavili diferenční rovnici, abychom modelovali diskrétní vývoj tohoto systému, té populace, která zněla následovně, částečně jsme ji už vyřešili, y n plus 10, to je počet nemocných v čase n plus 10, n může být den, měsíc a tak dále, se rovná. Tak je tam jistý přírůstek z toho předchozího stavu yn plus 9 krát r, kde r je to reprodukční číslo. A pak je tam, to je přírůstek, a pak je tam počet předchozích nemocných, čili n plus 9, a od toho jsme odečetli minus yn. Ty by se měly, ty lidi, po jistou dobu uzdravovat, takže je to samozřejmě zjednodušený model. Alternativa by tady byla spíše odečíst potom ještě r krát ten stav o čas nižší, protože měli bychom brát počet nakažených, že v daném dni, a ten se za 10 dní prostě všichni uzdraví. Je to samozřejmě model, který je velkým zjednodušením. Nemáme ambici podat přesný model. Předpokládáme například, že doba nakažení je stejná jako doba infekčnosti a tak dále. Ono by ta rovnice, kdybychom si ji měli napsat realisticky, by byla složitější. Nicméně už i na tomhletom zjednodušeném modelu vidíme, že to matematické řešení je relativně složité. Nás by zajímalo, jak se kvalitativně to řešení chová. To, co epidemiologi zajímá, jestli to poroste do nekonečna, anebo jestli se bude tlumit, jestli ta nemoc bude mizet. Abychom vyřešili tuhletu diferenční rovnici, což je už rovnice 10. stupně, tak potřebujeme znát počáteční podmínky, to znamená počet nemocných, že v tom čase y0, y1 až y9. Začali jsme tuhletu soustavu diskrétních rovnic řešit pomocí transformace Z, takže obrazem toho řešení je nějaká komplexní funkce s odstranitelnou singularitou v nekonečnu. A spočítali jsme si transformací téhleté rovnice, kde musíte použít větu o posunu. Tady máte posun o 10 jednotek, tady máte posun o 9 jednotek, tady není posun, ale kdybychom brali realističtější model, tak je taky posun. Takže je zapotřebí to transformovat a vypočítat z toho velké yz. A dospěli jsme k závěru, že to velké yz, ta komplexní funkce, je dána podílem, kde ve jmenovateli je polynom 10. stupně 1 plus r z na 9. plus 1. Nahoře je taký polynom 10. stupně, který se spočte z těch počátečních podmínek, čili závisí na y0 až y10 a taky na tom reprodukčním číslu r. Tak tady vidíme Z obraz toho řešení. Na teď samotné řešení se získá inverzí.
Ať už počítáme tu inverzi rozkladem na částečné zlomky, jedná se o racionální funkci, nebo ať už na to aplikujeme metodu reziduí, potřebujeme znát kořeny tohoto polynomu. Bohužel je to polynom 10. stupně. A tam nemáme žádný algoritmus, žádný vzorec, jako třeba pro řešení té kvadratické rovnice anebo kubické rovnice a tak dále. Od rovnice 5. stupně neexistuje formulka, kterou bychom našli řešení, čili to není úloha, která by se dala algoritmizovat, ale samozřejmě existuje řada numerických metod i řada věd o odhadu polohy, polohy kořenů polynomu a tak dále. Takže nejsme úplně bezradní, ale zase vypočítat nějak ty řešení nemusíme být schopni. Tak nech těch řešení je Z1, Z2 až Z10. Mohou mít některé vyšší násobnost a pro jednoduchost předpokládáme, že všechny ty kořeny mají násobnost 1. V tom případě nám dají ještě za předpokladu, že by ten čitatel v nich taky náhodou nebyl roven nule, čili předpokládejme, že P10 ZI to je náhoda, je taky různé od nuly, že kdyby byl roven nule, to náhoda trošku, tak pro jednoduchost předpokládejme tohleto. V tom případě, že se vlastně jedná o jednonásobné póly. A my bychom si mohli potom spočítat to řešení, možná, že ani nepotřebujeme tady ten předpoklad, on nám to v tom jednonásobném polu automaticky vyjde, tak bychom spočítali třeba to řešení pomocí metody reziduí. Máme tedy spočítat reziduum v nějakém tom kořenu ZI, že tady téhle té funkce P10Z krát Z na N minus první lomeno Z na desátou minus 1 plus R krát Z na devátou plus 1. No tak můžeme použít teda ten vzoreček pro podíl, holomorfní čitatel, holomorfní jmenovatel, který má jednonásobný kořen v té singularitě ZI, čili můžeme vzít hodnotu čitatele a když to vyjde 0, tak vlastně nám to taky vyjde nula, čili tenhle ten předpoklad je tady zbytečný, že máme ten čitatel různý od nuly v tom inkriminovaném bodě ZI. No a jak získáme to reziduum, jak jsem řekl, máme tady podíl dvou holomorfních funkcí, čili hodnota holomorfního čitatele lomeno hodnota derivace toho holomorfního jmenovatele. Je to jeden ze vztahů, které jsme měli pro výpočet rezidua, pro podíl dvou holomorfních funkcí. Takže tady dostaneme P10 v bodě ZI lomeno 10 krát ZI na devátou, tady to derivujeme, minus 9 krát 1 plus R ZI na osmou, to je všechno, no a krát ještě teda ZI na N minus první. Takhle nám vyjde reziduum v těch jednotlivých kořenech, v těch jednotlivých singularitách. Když se to všechno posčítá, tak dostaneme řešení. A vidíme, že to řešení tedy vlastně je ve tvaru kombinace mocniných posloupností se základem ZI, kde ZI je ten kořen, krát nějaké konstanty. Tohle to je pro nás konstanta, která závisí na tom reprodukčním čísle R a na těch počátečních podmínkách. Takže máme jistou představu, jak se kvalitativně ten vývoj chová. Jedná se vlastně o kombinaci exponenciálních, respektive mocniných posloupností, respektive geometrických řad. Takže vlastně my máme kombinaci. Respektive součet, vždycky nějaký koeficient AI krát ZI na N minus. První, že když to sečteme, tak dostaneme Y s indexem N. Sečíst přes všechna i
dostaneme y s indexem n. Čili ta posloupnost neznámá yn je kombinací mocniných posloupností. A teď o kvalitě bude rozhodovat základ. Ta mocniná posloupnost nám exploduje do nekonečna, jestliže absolutní hodnota ZI je menší, je větší než 1, že? To bude geometrická řada s kocientem větší než 1, ta je divergentní, jde to do nekonečna. A když budou všechny třeba ty koeficienty, absolutní hodnota ZI ležet v jednotkovém kruhu, tak v tomto případě, tady máme Z1, Z2, že třeba ZI, či pokud budou všichni lokalizovány, všech těch 10 kořenů, pokud budou uvnitř jednotkového kruhu se středem počátku, tak můžeme říci, že vlastně všechny ty posloupnosti jdou k nule. To je pozitivní případ, kdy počet nemocných bude konvergovat k nule. Jakmile ovšem jeden z těch kořenů nám padne mimo ten jednotkový kruh, že, tak nás to vynese do nekonečna. Vidíme, že matematicky je to docela složité už při tom zjednodušeném modelu, protože my musíme hlavně studovat tady polynom 10. stupně, odhadovat, kde leží jeho kořeny. Na to existují jisté metody, to leží za rámec naší přednášky, ale existují v numerických metodách různé věty a tvrzení o tom, jak odhadnout, jestli kořen polynomu je v dané otevřené množině nebo není, kde je lokalizovaný. Ale k tomu potřebujeme samozřejmě znát potom konkrétně, jaké je to reprodukční číslo R. A na počátečních podmínkách vlastně ten polynom tady nezávisí, ale závisí tedy na tom reprodukčním čísle. Takže to je taková ukázka použití diferenčních rovnic v biologii vlastně. Existuje velká oblast, kde se překrývá matematika, biologie, matematická biologie, kde se hodně studují diferenční rovnice, které popisují právě vývoj nějaké populace, popisují populační modely. Velice populárně je takzvaná logistická rovnice, což je rovnice taky rekurentní diferenční rovnice, hodně se studuje její řešení a řešení teda potom i dalších diferenčních rovnic, které jsou spjaty s matematickými modely v biologii. Konec konců i ten příklad na Fibonacciho čísla vycházel z biologie. Leonard Pisánský formuloval tuhletu úlohu primárně jako úlohu o populaci králíků, kde jsme prostě měli nějakou podobnou diferenční rovnici, akorát tam nebyl žádný ten tlumící člen. Předpokládalo se, že všichni ty králíci žijou věčně, že nám nikdo neumírá. Tak taková populace samozřejmě půjde do nekonečna. Já bych se ještě k těm fibonačním číslům vrátil, protože bych vám rád splatil dluh a přečetl matematický příběh, dneska už asi poslední, který se právě pojí s Fibonacciho posloupností. Připomeňme si. Že Fibonacciho posloupnost je řešením rekurentní rovnice. Tady ji máme. Yn plus 2 se rovná yn plus 1 plus yn. Počáteční podmínky jsou rovny jedničce. Odvodili jsme si, že řešení vypadá jako kombinace, nebo je kombinací dvou mocniných posloupností. Jedna je ze základem 1 plus odmocnina z 5 lomeno 2. Druhá má základ 1 minus odmocnina z 5 lomeno 2. Ta jedna geometrická posloupnost, která se nám tady nakombinovává, má kvocient menší než 1, ta jde k nule, čili tohle to jde k nule. A na druhé straně, že bude dominantní, tedy tenhle ten člen 1 plus odmocnina z 5 lomeno 2, čili docházíme k závěru, že asymptoticky se ta posloupnost chová jako geometrická řada
s kocientem asi 1,61, neboli stabilně o 61% nám v každém kroku ta populace králíků poroste. No a k tomu máme příběh z matematické knihy z roku 1202, který se nazývá Fibonacciho Liber Abaci. Leonard Pisánský, známý také jako Fibonacci, žil asi mezi léty 1175 až 1250. Karl Boyer označil Leonarda Pisánského, jehož známe spíše pod přezdívkou Fibonacci, za bezpochyby nejoriginálnějšího a nejschopnějšího matematika středověkého křesťanského světa. Fibonacci jako bohatý italský kupec procestoval Egypt, Sýrii a Alžírsko a v roce 1202 vydal knihu Liber Abaci, kniha počtů, která do západní Evropy uvedla indoarabské číslice a desítkovou soustavu. Ta nakonec převládla nad strašlivě těžkopádnými římskými číslicemi a nyní se používá po celém světě. Fibonacci v Liber Abaci poznamenává, Indové mají 9 číslic, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ukážeme zde, že s jejich pomocí a se znakem nula, který se v arabštině nazývá zephýrum, lze vyjádřit jakékoliv číslo, čili to je princip desítkové soustavy. Liber Abaci není první evropskou knihou, která indoarabské číslice popisuje, a čísla desítkové soustavy se ani bezprostředně po jejím vydání na kontinentě běžně používat nezačala. Kniha však měla na evropské myšlení silný dopad díky tomu, že byla určena učencům a obchodníkům. Ono to byla vlastně taková sbírka úloh a cvičení a návodů hlavně pro obchodníky, i když se to někdy interpretuje jako učebnice pro žáky ve škole. Liber Abaci rovněž seznámila Evropu se slavnou číselnou posloupností 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 a tak dále, která se po svém autorovi nazývá Fibonacciho posloupnost. Je charakteristická tím, že od třetího členu se každý další člen posloupnosti rovná součtu předchozích dvou. Fibonacciho posloupnost se objevuje v ohromujícím rozsahu jak v různých matematických disciplínách, tak v přírodních jevech. Je Bůh matematik? Jistě. Vesmír lze, podle všeho, spolehlivě poznat pomocí matematiky. Příroda je matematika. Uspořádání jader slunečnice lze pochopit pomocí Fibonacciho čísel. Hlavy slunečnic, stejně jako květů jiných rostlin, obsahují skupiny propletených spirál semen. Jedna spirála se vine po směru hodinových ručiček, druhá opačným směrem. Počet spirál u slunečnice, stejně jako počet okvětních lísků květin, velmi často odpovídá Fibonacciho číslu. Tak tolik tedy k populární posloupnosti Fibonacciho čísla. Ona se opravdu objevuje ve všemožných konceptech, kde bychom ji ani nečekali, například v kombinatorice, že je velice populární, používá se taky ve statistice, v teorii pravděpodobnosti, souvisí s odhadem ceny akcí na trzích, velice často je citována, používána právě v matematické biologii při studiu jednak vývoje populace, jednak různých botanických vzorců a schémat a tak dále. O tom by se dalo hovořit velice dlouho. A my se ještě podíváme na další ukázky, abychom si trošku upevnili řešení diferenčních rovnic, které nebudou takhle složité jako rovnice desátého řádu, že tam potřebujeme opravdu pracovat už potom s vysokými polynomy, hledat jejich kořeny a podobně. Takže my se v těch ukázkách budeme pohybovat tak v těch diferenciálních rovnicích druhého, maximálně třetího řádu. Ale měli bychom je umět tedy řešit, rozkódovat, převést transformací Z na algebraickou rovnici a tu potom vyřešit. Tak podíváme se například,
kdy máme druhá diference yn plus yn se rovná nule. Možná se někdo na začátku už mohl zeptat, proč se ty rovnice říkají diferenční, když tam žádný rozdíl nevidí. No, ta skupina, že je tak pojmenována asi podle příkladů, které vycházely z numerických metod pro řešení diferenciálních rovnic, kde ty diference se objevují jako substituce, že jako přibližný odhad pro derivace, ať už prvního nebo vyššího řádu. Takže třeba tady máme opravdu diferenční rovnici, když hledáme vlastně posloupnost, pro kterou platí, že když ní přičteme diferenci druhého řádu, tak dostaneme nulu. Musíme mít počáteční podmínky, takže y0 jednička a je tady zadána diference prvního řádu v y první člen, že je nula. To je jenom pro pohodlí, ono vlastně ta druhá podmínka říká, že y1 minus y0 je nula, to znamená, že vlastně y1 je taky rovno jedné. Čili y0 je rovno jedné, y1 je rovno jedné. Teď budeme transformovat diferenci. Na to máme předpis, že se diference transformuje tak, že se vezme obraz, vynásobí se z minus 1 a od toho se odečte první člen té posloupnosti krát z. Čili v našem případě, pokud chceme mít obraz diference prvního řádu, tak vezmeme z minus 1 obraz té posloupnosti yn minus z krát y0, to je minus z. Ovšem diference prvního řádu se v té rovnici nevyskytuje, ale je tam diference druhého řádu, takže tady musíme použít toto pravidlo ještě jednou, protože diference druhého řádu je diference z diference, takže vezmeme z minus 1 krát tohle celé minus první člen té posloupnosti diferencí prvního řádu, což je 0 krát z, tak minus 0. Nakonec tedy dostaneme tady z minus 1 na druhou, velké yz minus z krát z minus 1. Teď se tohleto dosadí, čili za druhou diferenci v tom obraze dosadíme to, co jsme si tady spočítali, k tomu přičteme yz a nakonec dostaneme po výpočtu, že tedy yz je racionální funkce, je podíl dvou polynomů, v čitateli máme z na druhou plus z, ve jmenovateli z na druhou minus 2z plus 2. A dostáváme se k tradiční úloze nalézt inverzi k této racionální funkci. Můžeme to dělat pomocí reziduí, můžeme to dělat pomocí rozkladu na částečné zlomky, že jako tady v těchto příkladech. Přičemž potřebujeme znát v obou případech kořeny toho polynomu ve jmenovateli, z na druhou minus 2z plus 2. Naštěstí, na rozdíl od tady tohoto realističtějšího, ale složitějšího příkladu, máme tady kvadratickou rovnici, kterou si můžeme snadno vyřešit, že zjistíme, že ty kořeny jsou 1 plus minus imaginární jednotka. Rozložíme na částečné zlomky, tady máme ten rozklad. Pokud to děláme tou metodou rozkladu na částečné zlomky, tak bych doporučil si z vytknout dopředu, to do toho nezahrnout, do té racionální funkce, čili napsat si z na druhou minus z jako z krát z minus 1. Tím máme ryze lomenou funkci, že, kterou pak rozložíme na tyhle ty dva částečné zlomky. A ten první částečný zlomek, když pronásobíme z, tak dostaneme z lomeno z minus 1 minus i, což je tabulkový obraz mocněné posloupnosti se základem 1 plus i. Tak to máme na pokračování toho slajdu, takže dostaneme 1 plus i na entou plus podobně ten druhý ingredient, druhý částečný zlomek nám dá 1 minus i na druhou, předtím byla 1 polovina, takže tady už máme vzorec pro řešení. Opět se předpokládá, že to n je větší nebo rovno jedné. My můžeme říct i větší nebo rovno dvěma klidně, protože počáteční podmínky jsou jasně dány, to nemusíme přepočítávat. No, tyhle ty dvě posloupnosti mají základ
navzájem komplexně združená čísla, takže nám musí vždycky vyjít číslo reálné, že vyjde nám dvakrát reálná část z tohoto čísla 1 plus i na n. Když si ho napíšeme do goniometrického tvaru, tak dospějeme k závěru, že vlastně se jedná o posloupnost 2 na n půl krát kosinus np lomeno 4. Ten komplexní mechanismus, že ta imaginární jednotka je tady pomocná. Samozřejmě, že když máme diferenciální rovnici s reálnými koeficienty a reálnými počátečními podmínkami, no tak to řešení je reálné. A taky, že v matematické biologii v aplikacích máme všechno, ta řešení jsou reálná. Čili ta imaginární jednotka tam nějak přijde, vykoná svoji práci bez komplexní proměnné, že se tyhle ty rovnice moc řešit nedají, ale na konci musí decentně odejít, že a ten výsledek musí být reálný. Řešíme reálný problém, ale řešíme ho komplexními metodami. Tak podívejme se ještě na další příklad, který asi nepřinese ideologicky nic nového, ale pro upevnění. Budeme hledat diferenční rovnici druhého řádu, budeme řešit diferenční rovnici druhého řádu. Budeme vlastně hledat posloupnost, jejíž diference druhého řádu je konstantní rovna dvěma za daných počátečních podmínek, čili že y0 je 0 a zase rozdíl delta y0 je jednička. Což je totéž jako napsat, že y1 je 1. Takže se transformuje druhá diference, tady jsem to už udělal trošku rychleji, čili dvakrát se to vynásobí z minus 1, že odečte se tam ta počáteční podmínka. Dospějeme k tomu, že obraz té druhé diference je z minus 1 na druhou, y z minus z. Nakonec po jistém výpočtu obdržíme to yz ve tvaru součtu dvou racionálních funkcí, 2z lomeno z minus 1 na třetí plus z lomeno z minus 1 na druhou. A teď invertujeme tyhle ty dva částečné zlomky. V tom druhém částečném zlomku z lomeno z minus 1 na druhou bystrý čtenář pozná tabulkový obraz posloupnosti n, takže ten sčítanec je nám jasný, ten nebudeme invertovat. A budeme se zabývat jenom tím prvním složitějším sčítancem, který tady nebudeme řešit metodou rozkladu na částečné zlomky, už z toho důvodu, že to je vlastně částečný zlomek. Stejně bychom museli, že potom invertovat 1 lomeno z minus 1 na třetí a 1 lomeno z minus 1 na druhou a tak dále. Kdybychom si to rozštěpili na částečné zlomky, to by si myslím, že nebyla úplně nejelegantnější metoda nebo přístup k tomuto příkladu. Doporučil bych to řešit metodou reziduí. Tak tady bych jenom připomněl, že v tom příkladu využíváme tabulkový obraz posloupnosti n, že je z lomeno z minus 1 na druhou. Tak. Takže to nám dá n, stačí teda spočítat si reziduum v singularitě příslušné nebo v singularitách příslušných, tady jenom jedna singularita pro tu první racionální funkci jednička, je to trojnásobný pol, takže musíme aplikovat vztah pro trojnásobný pol. Tuhle funkci teda ještě musíme že vynásobit z na n minus 1, čímž tam dostaneme, protože tam je z na n. Takže se vlastně musíme postarat o reziduum z na n lomeno z minus 1 na třetí. Tak aplikujeme vztah pro reziduum
ve trojnásobném pólu. Čili musíme tohleto vynásobit, z minus 1 na třetí, se nám zkrátí, dvakrát zderivovat, naštěstí to není žádný zlomek, není to problém, z na n tou dvakrát zderivujeme, čili derivujeme jednou, dostaneme n krát z na n minus 1, derivujeme dvakrát, dostaneme n krát n minus 1 krát z na n minus 2, ale stejně za to z dosadíme jedničku. Takže my nakonec uděláme limitu, respektive dosazení, z jde k jedné, respektive z rovná se jedné, tak dostaneme jedna polovina n krát n minus 1. Teď k tomu jenom přičteme teda to n-ko, to je z toho druhého, že? A nakonec se nám to hezky tady odečte a dostaneme, že je to posloupnost n na druhou. Čili můžeme říci, že posloupnost n na druhou to je jediná posloupnost, pro kterou je diference druhého řádu konstantní rovna dvěma a která vyhovuje těm prvním počátečním podmínkám, že by měly být teda y 0, 0 a diference prvního řádu je jednička. Tak. Doposud jsme měli diferenční rovnice, kde byl pořád konstantní rozsah těch neznámých. Byla třeba rovnice druhého řádu, že tak tam se vyskytovalo yn plus 1, yn plus 2, neměnilo se to. Existují ale složitější diferenční rovnice, které jsou taky velice důležité. To jsou takzvané rovnice s konvolučním jádrem, kde je počet těch členů z té posloupnosti, které jsou v jednotlivé rekurentní rovnice svázány dohromady proměnný. A typicky se zvyšuje. Podívejme se na takovouto rovnici. Yn plus 2 plus suma kd od nuly do n, 2k yn minus k se rovná jedničce. Takže tady vlastně máme kombinaci těch ypsilonů, vždycky s mocninou 2 na k-tou, a rovnice od rovnice se to liší, že roste nám to, tady počet těch členů. Počáteční podmínky nejsou pro jednoduchost rovny nule. No ono vlastně, tahle ta rovnice, naštěstí ale, v ní rozpoznáme konvoluci, protože tenhle ten člen je přesně člen, který vznikne, když počítáme konvoluci posloupnosti yn s mocninou posloupností 2 na n. Takže kdybychom tu rovnici napsali vektorově, tak máme, že yn plus 2, to je jedna posloupnost, plus posloupnost yn konvolutivně vynásobená posloupností 2 na n se rovná teda posloupnosti konstantní, kde se pořád vyskytuje jednička. No, takže to je vlastně rovnost jenom jedna, která když si rozepíšeme do složek, tak dostaneme tu soustavu nekonečně mnoha diferenčních rovnic. Říká se tomu diferenční rovnice s konvolučním jádrem, protože v některé pozici se nám tady vyskytuje konvoluce té posloupnosti yn, že s posloupností 2 na n. Dobře, ale naštěstí my máme klíč, kterým rozkódujeme tu konvoluci. Víme, že transformace z zobrazí tu konvoluci na prostý součin. Takže když transformujeme tuto rovnici, tak je jasný, že tenhle ten člen přejde na yz krát obraz 2 na n, což je z lomeno z minus 2. No, posloupnost yn plus 2, to si musíme spočítat, to se posune. Vzhledem k tomu ovšem, že počáteční podmínky jsou nulové, tak to jenom stačí vynásobit z na druhou. Že tady používáme větu o posunu. No a obraz jedničky, že to je jako jedna na n, je z lomeno z minus jednička. Tak tím máme algebraickou rovnici, proto velké yz následuje výpočet. Dospějeme k tomu, že velké yz je z minus 2 lomeno z minus 1 na třetí. A opět známá úloha invertovat racionální funkci.
Myslím, že tady co do efektivity opět vyhraje metoda reziduí, než to rozkládat na ty částečné zlomky a než ty zlomky invertovat, tak to nám přímo řekne metoda reziduí, že yn je reziduum v té singularitě 1, opět omezme se na vysoká n. Když se ta funkce vynásobí z na n minus první, že? Čili z minus 2 krát z na n minus 1 lomeno z minus 1 na třetí, použijeme vztah pro reziduum v trojnásobném pólu, neboli to musíme vynásobit ten zlomek z minus 1 na třetí, zderivovat dvakrát, za z potom dosadit jedničku, dostaneme ta první derivace zase dvakrát, tak to bude n krát n minus 1, tady to bude n minus 1 krát n minus 2, že nějak se nám tady vykrátí ty dvojky někde a někde ne, tady jedna polovina. Nakonec dospějeme k závěru, k výsledku, že je to n minus 1, tato řešení krát 2 minus n lomeno 2. No, tak to nám řeší tu rovnici na první pohled velice složitou. Kdybychom na ní aplikovali klasické metody jako řešení diferenčních rovnic pomocí charakteristických polynomů a tak dále, tak ty by nám tady selhaly. Tady skutečně nejefektivnější použít transformaci Z. A teď bychom se ještě podívali na příklad, kdy máme obecnou pravou stranu a máme nějakým způsobem pomocí té pravé strany vyjádřit řešení té diferenční rovnice. Čili yn plus 1 třeba minus 2krát yn se rovná a s indexem n, kde y0 je 0 a an je nějaká obecná posloupnost se z0. Čili očekáváme, že to nějakému uživateli vyřešíme, že mu řekneme, jakým způsobem se v závislosti na té zadané pravé straně, to znamená na těch koeficientech a0, a1, a2 a tak dále, jakým způsobem se spočítá to řešení. Takže provedeme transformaci z. Vzhledem k té nulové počáteční podmínce se nám hezky transformuje posloupnost yn plus 1, je to jako z krát velké y, minus 2 krát velké y rovná se fz. Fz velké f je zatím anonymní funkce, ona se ale vytratí tím výpočtem, protože máme obecnou posloupnost an, no tak to velké f je nějaká obecná holomorfní funkce s odstranitelnou singularitou v nekonečnu. No my z tohoto spočteme velké yz, že je tedy fz lomeno z minus 2. A budeme to chápat jako součin dvou funkcí. Jedna lomeno z minus 2 krát velké fz. A použijeme tady větu o konvoluci, tentokrát pro inverzi, která řekne, že vzor k součinu je konvoluce vzoru. Takže vzor k velkému F je ta posloupnost AN, to je posloupnost těch pravých stran, a vzor k 1 lomeno Z minus 2 se snadno spočítá. To je skoro tabulkový obraz. No a pak se udělá konvoluce a to je vlastně to řešení, že? Tedy my vlastně to řešení dostáváme ve tvaru, ve kterém se vždy zákonitě vyskytne konvoluce s pravou stranou té rovnice v nějaké pozici. Takže yn je vlastně tady konvoluce, inverzní obraz k 1 lomeno z minus 2 krát posloupnost an. No tak, co se týče toho inverzního obrazu 1 lomeno z minus 2, to je posunutá posloupnost, že můžeme si to napsat zkráceně, jako, jinak jako 1 lomeno z, z lomeno z minus 2. Tady vzor je 2 na entou. Když se to vynásobí 1 lomeno z, tak se to posune ta posloupnost. A
ten posun je tady jednotková funkce n-1 krát 2 na n-1. Takže máme tady konvoluci těchto dvou posloupností. A teď si to jenom rozepíšeme podle definice konvoluce, že yn je teda vždycky člen z téhle první posloupnosti s indexem k krát člen druhé posloupnosti s indexem n-k. Takže budeme tam mít členy 2 na k-1 krát a s indexem n-k. Sčítá se to od 0 do n, ale vzhledem k tomu, že tady první člen je roven 0, tak se může vynechat. Takže máme tady jenom součet k jde od 1 do n, 2 na k-1 krát a s indexem n-k. Jo, to je díky tomu, že my děláme konvoluci s posloupností, jejíž první člen, tady je ta posunutá jednotková funkce, je roven 0, takže to tam nemusíme jako sčítanec zahrnout. Nemusíme. Jiný příklad na totéž téma, opět diferenční rovnice s pravou stranou. Yn plus 3 plus yn se rovná a s indexem n. Počáteční podmínky nech jsou pro jistotu rovny 0. Tak, transformujeme tedy tuhletu rovnici. Yn plus 3 půjde na z na třetí krát yz, protože máme nulové počáteční podmínky. Píšeme si transformaci té rovnice plus velké y rovná se transformace té pravé strany, nějaká obecná funkce, velké f, z. No a z toho si spočteme to, co máme na tom slajdu, že tedy yz je velké fz lomeno z na třetí plus 1. Podobně jako v předchozím příkladu nám to řešení vyjde konvoluce. Konvoluce s posloupností an se vzorem k funkci 1 lomeno z na třetí plus 1. No. Tak tady bych doporučil použít pro tu inverzi tu úplně nejzákladnější metodu rozvoj v mocninou řadu, protože když bychom to řešili ať už metodou reziduí nebo rozkladem na částečné zlomky, tak bychom si museli nejdříve napsat tři kořeny binomické rovnice z na třetí se rovná minus 1, že? A v nich počítat teda buď to rezidua nebo ty neurčité koeficienty. Myslím, že rychlejší je rozvést si to v řadu. Vytkneme si z na třetí se jmenovatelem. Dostaneme tady kandidáta na součet geometrické řady s kocientem minus 1 lomeno z na třetí, čili rozvědeme to v geometrickou řadu, minus 1 na n-tou lomeno krát 1 lomeno z na 3n, ještě je tady z na třetí před tím zlomkem, takže to se projeví jako 1 lomeno z na 3 krát n plus 1. A když si to rozkódujeme zpátky, podíváme se na jednotlivé členy tady tohoto součtu, jinak je to korektní pro absolutní hodnotu z větší než jednička, čili pohybujeme se v okolí nekonečna vnějšek kruhu o poloměru 1, že tam ta řada konverguje. No a koeficienty jsou, když si napíšete prvních pár členů toho součtu, když dosadíme za n nulu, dostaneme 1 lomeno z na třetí. Že pak dosadíme za n jedničku, dostaneme mínus 1 lomeno, poskočí nám to o 3, že tam dostaneme z na 3 krát 2 je 6, z na 6 a tak dále. Tak vidíme, že ty koeficienty jsou dost v vozovkách vykradené, že nejdřív jsou nuly. Nejdřív je 0 krát z na 0, 0 krát z na minus první, že 0 krát z na minus druhou.
Takže ten vzor začíná 3 nulami, pak je tam ta jednička, to je koeficient u 1/z3, pak jsou zase 2 nuly, pak je minus jednička, pak jsou zase 2 nuly, pak je jednička a tak dále. Tak rozumíme teda té posloupnosti, nejdřív 3 nuly a pak se vlastně periodicky opakuje vzor 1 0 0 minus 1 0 0. To je vzor k funkci 1/z3+1, tady ho máme. A my musíme udělat konvoluci s posloupností AN. To znamená, že děláme částečné součty součinu, vždycky člen z jedné posloupnosti krát člen z druhé, tak aby součet těch indexů dal N, pevné N, čili YN tady bude. Tady máme jedničku a u té bude A s indexem n-3, že? Protože ta jednička, ta vlastně odpovídá, že té mocnině na -3. Takže an-3. Podobně tady potom je -1 krát A s indexem n-6, plus 1 krát A s indexem n-9 a tak dále. Takže vidíme, jak to řešení vypadá, že vlastně se berou členy té posloupnosti koeficientů z pravých stran, odečítá se od nich násobek trojky a kombinuje se to tímto způsobem. Samozřejmě skončíme s tímhletím sčítáním, až by ten index dole byl záporný. Tak to už tam jako vyjedeme z toho sčítacího oboru. No. Takže tady jasně vidíme tedy, jakým způsobem, že se ta posloupnost vyvíjí, že nám kombinuje členy té pravé strany. Úplně poslední příklad bude na určování částečných součtů různých posloupností. Tady máme třeba posloupnost 1/2 plus 2/2 plus 3/2 plus n/2. Máme stanovit, čemu je tohleto rovno v závislosti na n, čili nalézt nějakou jednoduchou funkci, jednodušší vyjádření, kterým bychom posčítali tyhle ty ingredienty. Například my můžeme sčítat posloupnost aritmetickou, částečné součty, že to už Gauss v základní škole odvodil ten vzoreček. Umíme sčítat řadu geometrickou, částečné součty, že umíme vyjádřit explicitně. Tady to je jakási kombinace aritmetické a geometrické posloupnosti, kde v čitateli, ty čitatele vlastně tvoří aritmetickou posloupnost a jmenovatele tvoří geometrickou posloupnost. Co to bude, jaký bude ten součet. Zjistíme to poměrně snadno mechanismem transformace Z, že bychom si označili ten částečný součet jako yn a máme rekurentní rovnici, diferenční rovnici, že yn plus 1 minus yn se rovná ten přírůstek, ten nový člen n+1/2 na n+1. A začínáme jakoby s nulovým součtem y0 je 0. Tím jsme vlastně pro tu neznámou posloupnost, že tu jsme postihli pomocí rekurentní rovnice, kterou teď budeme transformovat v transformaci Z a vyřešíme ji metodou transformace Z. Tak podívejme se na tu pravou stranu. Ta je trošku komplikovanější než v předchozích příkladech. Je to posun posloupnosti n/2 na n. Posloupnost n/2 na n, to ovšem snadno spočítáme. Ten obraz máme obraz mocniné posloupnosti, jako 1/2 na n, že, což je z/, tam je ta, že, ten kořen. Ještě se to ale násobí n-kem, anebo můžeme to udělat i naopak, abychom nemuseli derivovat, čili mohli bychom si nejdříve vzít obraz posloupnosti 1/2 na n a pak máme pravidlo, že když vynásobíme n, tak ten obraz je minus z krát derivace, že obrazu. Ale zdá se, že tady asi bude jednodušší nejdřív si ztransformovat n, což jsme tady měli už napsáno někde na tabuli, že posloupnost n, ta se zobrazí na z/(z-1)/2 a potom se to vynásobí mocninou posloupností a na to máme pravidlo také,
že za Z dosadíme Z lomeno A, čili Z lomeno 1 polovina, neboli 2 Z. Takže všude tady se za Z pluginuje, že jak se říká ve slangu, dosadí, substituuje 2 Z. A dostáváme tedy ten obraz. 2 Z lomeno 2 Z minus 1 na druhou, což je 1 polovina, Z lomeno Z minus 1 polovina, to celé na druhou. Tím jsme netransformovali tu posloupnost, kterou máme zadánu, ale základní. N lomeno 2 na N, naše posloupnost vznikne posunem. To znamená, že musíme to ještě vynásobit Z a odečít počáteční podmínku. Ovšem počáteční, teda počáteční člen, že? Ovšem ten je roven nule u této posloupnosti. Takže se vlastně tohle jenom vynásobí Z a dostaneme 1 polovina Z na druhou lomeno Z minus 1 polovina na druhou. No a teď běží docela rutinní postup, kdy máme transformovánu pravou stranu, transformujeme levou stranu, ta je jednoduchá, když se na to ještě tady podíváme, že je to Z krát díky té nulovosti té počáteční podmínky Z velké Y minus velké Y. Takže to je, jak to neznám, vyjde tedy 1 polovina Z na druhou lomeno Z minus 1 polovina na druhou, vydělíme to Z minus 1, že předtím máme 1 polovinu. A dostaneme racionální funkci, opět, jak je to typické v těchto situacích. Máme tady singularity 1 a 1 polovinu, jsou kořeny jmenovatele. Takže tady bude reziduum 1 polovina, 1 lomeno z minus 1, z na n plus 1, z minus 1 polovina na druhou. Tohle to počítáme reziduum v jedničce. Tady stačí dosadit potom, že vynásobit to z minus 1, je to pol prvního řádu, do zbytku dosadit jedničku, dostaneme dvojku. Tady náhodou to na n nezávisí, vyjde nám jako konstantní ingredient, protože 1 na n je pořád 1. No, reziduum v jedné polovině, tady se jedná o dvojnásobný pol, čili musíme to vynásobit z minus 1 polovina na druhou a zbytek zderivovat. A to myslím si, že zase je rutinní úloha, kterou si můžete potom při studiu projít. Derivujeme tohleto, ten zlomek, jmenovatel na druhou a tak dále. Dosadíme prostě tam potom za Z tu jednu polovinu a nakonec dostaneme, že to reziduum závisí tentokrát na N, je minus N plus 1 lomeno 2 na N, minus 1 lomeno 2 na N. K tomu ještě přičteme tu dvojku a už máme řešení. Takže součet téhleté řady vypadá takhle 2, minus N plus 1 lomeno 2 na N, minus 1 polovina lomeno 2, minus, pardon, 1 lomeno 2 na n. Takže yn, což nějak intuitivně nevidíme, že na základě toho zadání, že to 2 minus n plus 1 lomeno 2 na n minus 1 lomeno 2 na n. Tak. Když třeba n jde do nekonečna, tak se můžeme ptát, jestli ty částečné součty se k ničemu nestěhují, nemají nějakou limitu. No mají, že? Protože tady to jde k nule očividně docela rychle, tady to jde taky k nule, tady sice máme lineární polynom vzorkovaný v čitateli, ale jmenovatel to přebije, to je 2 na n, že mnohem progresivnější funkce, čili ono nám to vlastně jde ke dvojice. Takže můžeme říci, že limita, když to budeme sčítat pořád tyhle ty zlomky, tak dostaneme pro velké n nějakou hodnotu kolem dvojky, respektive pod dvojkou, že? Protože tady vlastně je to vždycky odečítáme nezáporný člen, takže vždycky je to menší než dvojka, takže se nám to nějakým způsobem takhle
bude k té dvojce blížit. Což je věc, kterou bychom asi z toho původního zadání neviděli. Tak to byl poslední příklad a vlastně i poslední slide tohohle toho kurzu. A já bych ještě v závěru, když nám nějaký čas bývá, řekl něco k těm teoretickým příkladům u zkoušky. Ještě bych možná stručně zrekapituloval to, co jsme si řekli na poslední přednášce, co se týče zkoušek. Všechny zkoušky, prosím vás, proběhnou, a to je dáno omezením covidu, proběhnou prezenční formou, že si napíšete písemku pod naším dozorem, pak vám ty práce opravíme a sdělíme výsledky. A další negativní důsledek je, že máme omezenou kapacitu, to znamená, že termíny, tak jak jsou vypsány v KOSu, měly by teda stačit, tak se nedají prostě nafukovat, navyšovat. To, co můžeme ještě udělat, je, že další termíny, a to plánuju, bychom vyhlásili na jaře, a když student se závažných důvodů, jako karanténa, nevyužije ty termíny, nedostane se třeba ke konci na ně, tak jako katedra určitě další termíny vypíšeme. Nejenom v tomhletom předmětu, ale i v ostatních předmětech. Mechanismus té zkoušky je takový, že se přihlásíte do KOSu, řekněme den předem dostanete pokyny, do jaké místnosti se máte dostavit. Implicitně je tam místnost 209, ale budete rozděleni po 9 do menších místnostech. To byste se dověděli e-mailem a pokud z nějakých technických důvodů ten e-mail nebude fungovat nebo nedostanete tu zprávu, tak se prosím vás dostavte k té místnosti 209 a na dveřích bude seznam, kdo do které místnosti má jít. Že pak si teda napíšete písemku. Tu písemku si vám doporučuji si ofotit, odevzdáte ji, my ji opravíme. Bodové hodnocení jsem vám sdělil, maximum je 40 bodů. Nutná podmínka pro absolvování zkoušky je mít alespoň teda 19 bodů a více, 20 bodů. A potom je to víceméně rovnoměrně rozděleno. S tím, že ta písemka bude obsahovat i teoretické úlohy a kdo chce lepší známku ABC, tak by měl mít správně nebo dobře, neměl by mít zásadní chyby, řekněme, v těch teoretických úlohách. Čili i když třeba budete mít formálně jakoby body na C, tak přihlídneme k tomu, že třeba neznáte základní pojmy nebo prostě tam nějaký nedostatek, takže tam bychom potom to hodnocení snížili. Kapacita je na každý ten termín 45 lidí. Chtěl bych upozornit na to, že můžete vidět, že je tam volné místo a přesto se na ten termín nedostanete. To je dáno tím, že máme tam studenty ze dvou programů a ty programy se navzájem nevidí, to, co blokuje ten druhý program. Mechanismus je takový, že nerozlišujeme mezi studenty z kybernetiky a otevřených elektronických systémů. Každý má stejnou šanci se do té kapacity 45 dostat. Kdo dřív přijde, tak je dřív registrován a má dřív tu pozici rezervovánu. Při tom zadání obdržíte i pokyny, jak ho vypracovat. Prosil bych, abyste všude formulovali odpovědi, abyste všechno zdůvodňovali, to v těch papírech, v těch pokynech budete mít, abyste vyplnili ten vstupní formulář. Taky na tom vstupním formuláři budete mít přehled vzorců, které můžete použít, žádné další pomůcky u zkoušky nebudou povoleny a já jsem předem ten přehled vzorečků, které jsou vám k dispozici, umístil jak na Moodle, tak do Teamsu, do hlavního toho společného týmu na tento předmět. Po skončení zkoušky vám budou ty písemky opraveny, v KOSu se dozvíte hodnocení té zkoušky a v Moodle nebo v Teamsu vystavíme řešení.
Takže se podívejte na to řešení a srovnejte si to s tím, co jste odevzdali. Takhle budeme postupovat u každé písemky. Protože tedy nemáme zkoušky ústní, tak se ta teorie dá do písemky. A já bych rád ukázal, jak je třeba přistupovat k řešení těch teoretických úloh. Co se asi od vás očekává, jsou to úlohy, které mají nějakou část faktografickou, formulujte větu, formulujte definici a tak dále. A potom má část nějakou důkazovou odvozovací, kde by se mělo jednoduchým způsobem manipulovat s těmi základními znalostmi a souvislosti a dospět k nějakému výsledku. Na webu máte zveřejněnou sadu písemek o 2 roky zpátky. Já bych teď vzal, některé z nich nejsou řešeny, tak bych vám teďka ukázal třeba řešení nějakých těch teoretických úloh, abyste měli představu, co od vás očekáváme. Úplně na úvod bych řekl, že očekáváme, že když bude třeba definice jistého pojmu, tak nám nestačí jenom napsat nějaký vzoreček nebo vztah. Musíte tam mít celý kontext. Podobně, když je třeba věta, jako věta reziduová, tak nestačí jenom napsat vzoreček, nějaká suma rezidů. Je třeba vysvětlit, za jakých předpokladů ta věta platí, co klademe na danou funkci, na danou množinu a tak dále. Ano, takže když bych já třeba tady šel do staré kapitoly někde na reziduum, zrovna jsem se trefil, kde máme definici rezidua, tak nestačí napsat jenom, že reziduum Z0 FZ se rovná A s indexem minus 1. To je téměř za 0 bodů, protože nevíme, co je to A s indexem minus 1 a za jakých předpokladů, že se ta definice používá. Neříkám, že je zapotřebí to doslova opisovat ze slajdu, nebo jak jsme to měli formulováno ze slajdu, samozřejmě svými slovy, ale musí tam být, že máme nějakou singularitu Z0 funkce FZ, že si vezmeme Lorentzův rozvoj funkce F v prstencovém okolí toho bodu Z0, čili že platí, že tady máme sumu a je třeba říci, že to je v nějakém prstencovém okolí, že toho bodu Z0, pardon, máme bod Z0, takže střed je Z0 na entou. A pak říct, že reziduum je definováno jako A s indexem minus 1, respektive minus A s indexem 1, kde se bere ten Lorentzův rozvoj se středem v nekonečnu. A podívejme se na jeden příklad, který tam byl v těch minulých písemkách. Má 3 části, nebo 2 části tady. Za A formulujte větu o integrálním vyjádření koeficientů mocniné řady. Je to zadání, najděte si to číslo 5 na webu. Tak tady budu trošku stručnější. Integrální vyjádření. Tak zase, abych to nepsal na tabuli, pojďme se podívat, jak je to v té teoretické části tady. Jedná se o mocninou řadu, čili spadá to tady pod mocniné a Taylorovy řady. Tady máme větu o existenci Taylorova rozvoje, ta je taky často probírána a poptávána u zkoušek. Tak tady věta o existenci, možná, že to ještě dřív, to bude dřív, ano, tady. Integrální vyjádření koeficientu. Tak prosím vás, nestačí napsat jenom tady ten vzoreček, AN se rovná a tak dále, pokud nespecifikujete opravdu ta data,
která do tohoto vztahu vstupují. To znamená, co je to funkce f, kde je a kde není holomorfní, co je to ten bod z0 a co jsou ty koeficienty an. Takže byste měli napsat něco v tom smyslu, že máme tady předpoklady. Předpoklady jsou, že funkce fz má rozvoj v mocninou řadu se středem v bodě z0 s koeficienty an. Ta řada má nějaký poloměr konvergence. A teď se vezme kladně orientovaná Jordanova křivka, která leží v tom kruhu konvergence a má bod z0 ve své vnitřní oblasti. Že třeba když už tam nenapíšete, že ten bod z0 je ve vnitřní oblasti té křivky C, tak ta věta neplatí a není to správně. Tak tady máme, že AN je tedy 1 lomeno 2 pi krát integrál FZ lomeno z minus z0 na n plus první s těmito danostmi. Takže se očekává, že byste měli slovně tohleto do toho zkouškového vypracování uvést. A pak máme tady příklad B. Víme, že funkce je holomorfní v nějakém kruhu o poloměru velké R a má se odvodit nějaký odhad pro koeficienty. Ty úlohy jsou voleny tak, abyste v té odvozovací části použili právě to, co je v té teoretické otázce první. Takže v našem případě je to vlastně příklad na integrální vyjádření, kde se použije integrální vyjádření koeficientů. Já se jenom smažu tabuli a hned si to napíšeme. Ještě bych řekl, že jak příklady, tak i ty teoretické úlohy vycházejí z toho, co jsme měli hlavně na přednášce, posléze na cvičení, čili budou se tam objevovat typové úlohy a otázky na ty základní pojmy, definice, mezi které právě třeba integrální vyjádření patří, že to jsme používali mnohokrát. Tak máme nějakou funkci fz, napíšu to stručně, máte to na webu, holomorfní v kruhu absolutní hodnota z. Absolutní hodnota z je menší než nějaký poloměr r. A víme, že fz v absolutní hodnotě je na tom kruhu omezeno konstantou m. Tohle platí pro všechna z. S absolutní hodnotou z menší než r. A pak máme odvodit, či na základě těchto dvou předpokladů, máme odvodit takový důležitý odhad pro růst těch koeficientů, ne koeficientů, ale pro derivace, že n ta derivace v bodě 0 je menší nebo rovna n faktoriál krát m lomeno r na n plus první, na n tou, pardon, lomeno r na n tou. Je to takzvaný Cauchyův odhad, který odhaduje vlastně moduly všech derivací té funkce v bodě 0. Tak to je druhá část té úlohy. Hodnoceno je to potom tak, že 50 ku 50, to znamená, že když to dobře umíte, tu teorii, tak jistě napíšete správně větu o integrálním vyjádření a už máte polovinu dobře tohoto příkladu. No na tom dalším se musíme trošku zamyslet, tak asi to bude souviset s tím integrálním vyjádřením těch koeficientů, které si vyjádříme integrálně, budeme je odhadovat. Tady nejsou explicitně koeficienty a n toho rozvoje. Jakého rozvoje? My si vezmeme rozvoj se středem v bodě 0, že ta funkce je holomorfní,
v kruhu se středem v bodě 0 s poloměrem R. Takže můžeme v každém menším kruhu, řekněme o poloměru R s čárkou, tu funkci rozvinout v mocninou řadu. Fz se rovná suma nd od nuly do nekonečna a n krát z. No a z 0 je rovno 0, takže tady stačí psát z na n tou a n z na n tou. Ale jistě, že ta řada konverguje tady v tomhletom kruhu. Ona konverguje v celém tom kruhu od 0 do r, ale my budeme stejně používat to integrální vyjádření přes nějakou křivku C, že, která se zabalí do toho menšího. Když bychom vlastně nemuseli. Stačilo by to možná udělat bez toho manévru, že se omezíme na nějaký menší kroužek. Není to ale tak příliš podstatné. My víme, tady máme n-tou derivaci, že ta n-tá derivace, a to je, že z Taylorova rozvoje, který řekne, že a s indexem n je n-tá derivace v tom bodě z 0 lomeno n faktoriál, to znamená, že ta n-tá derivace je n faktoriál krát a s indexem n. A budeme tedy odhadovat a s indexem n. Tak, vezmeme si nějakou takovouhle křivku a tady se uplatní asi ten menší poloměr. My máme integrální vyjádření a n, že je 1 lomeno 2 pi. Máme to na tom slajdu. Integrál, tu křivku ještě budeme specifikovat, f z lomeno z minus z nula, z nula je nula na n plus první. Integrujeme podle z. No a za tu křivku C teda zvolíme kružnici. Tady máme někde ten poloměr velké R. Volíme si křivku, která leží uvnitř, která má tedy poloměr R s čárkou. Takhle to je. Tohle tu menší křivku si vezmeme. Vezmeme kružnici, protože u kružnice známe délku. Mohli bychom, ono to platí, to integrální vyjádření pro libovolnou křivku, kterou jsme si tamhle specifikovali, ale kružnice je výhadná v tom, že známe její délku. Tak vezmeme si tu kružnici se středem v bodě 0, poloměrem R s čárkou. To bude ta křivka C. A teď se odkazujeme na celkem evergreenový odhad, že absolutní hodnota křivkového integrálu se odhadne maximem té funkce, respektive horním odhadem pro tu funkci na té křivce, respektive pro modulus té funkce, krát délka té křivky. Takže my z toho to dostaneme, že absolutní hodnota AN je menší nebo rovna 2 pi r s čárkou, to je délka křivky, krát odhad pro tu funkci, kterou integrujeme, tam máme v čitateli f a to odhadneme tím m, tady využijeme ten předpoklad, že víme, že ta funkce je odhadnutelná ze zhora, ale ještě tam budeme mít z na n plus první v tom čitateli, pardon, jmenovateli, že? Ale vzhledem k tomu, že jsme na křivce, kružnici, kde máme konstantní vzdálenost R s čárkou od počátku, tak tam vlastně absolutní hodnota Z je R s čárkou, neboli absolutní hodnota toho Z na N plus první bude R s čárkou na N plus první. Jo, využíváme toho, že máme tady ten poloměr vzdálenost od počátku konstantní rovno R s čárkou.
Takže můžeme napsat. Absolutní hodnota AN. No tak to je absolutní hodnota, tedy 1 lomeno 2 pi, to je 1 lomeno 2 pi. A teď se odhaduje ten integrál. Je tam třeba napsat stručné zdůvodnění, že odhadujeme ten integrál na základě tohoto principu. Bude tam délka křivky. Délka kružnice, 2 pi r s čárkou, krát potom odhad pro tu funkci, čili absolutní hodnota se tady odhadne m a absolutní hodnota z na n plus první, to je to r s čárkou na n plus první. Takže m lomeno r s čárkou na n plus první. Tak tady se nám pi vykrátí, 2 pi vykrátí, i r s čárkou vykrátí. A dostaneme dole jenom r s čárkou na n. Neboli vlastně potom se to vynásobí n faktoriál, že už to an. Takže omezme se jenom na to an. Tak už to an máme omezeno m lomeno r s čárkou na n. Ale r s čárkou můžeme vzít libovolně blízko k tomu r. Čili pro r s čárkou, když se blížíme k tomu r, tak ta nerovnost se, že tou limitou zachová a dostaneme, že tedy skutečně an tady má být menší nebo rovno, je to odhad ze zhora, že an je menší nebo rovno m lomeno r na n. A z toho pak vyplyne i ten odhad pro ty derivace. Tak to byl poslední příklad z té sady zadání. Vzal bych ještě stručně první příklad, který máte v zadání jako číslo 1. Což je otázka na souvislost mezi následujícími pojmy. Nezávislost křivkového integrálu na cestě existence primitivní funkce a holomorfnost funkce. No, tak to jsme probírali docela zevrubně. Víme, že tam mezi některými těmi podmínkami je ekvivalence, někde je jenom implikace a na to je i tahle ta teoretická otázka, že máme tři tvrzení za A. Máme teda holomorfní funkci F v nějaké oblasti. Ne, obecnou funkci, čili FZ je nějaká funkce v oblasti. Připomínám, oblast je otevřená souvislá množina v oblasti G. Za A máme tvrzení, že integrál fz dz je roven nule pro každou uzavřenou křivku. Jordanovu křivku je tam jedno. C, která leží v té oblasti. Za B, FZ má primitivní funkci. V oblasti G a za třetí FZ je holomorfní. To znamená, má derivaci v každém bodě té oblasti G. Tak tyhle ty tři pojmy, když se vrátíme zpátky, máme v kapitole o křivkovém integrálu. Tady máme takový odstaveček nebo paragraf křivkový integrál a primitivní funkce.
kde jsme studovali, že pojem nezávislost na cestě, což znamená, že pro každé dvě křivky, které v té oblasti leží, vám ten křivkový integrál vyjde stejně, pokud mají stejný počáteční a koncový bod, což je totéž jako, že integrál přes každou uzavřenou křivku je roven nule. To jsme si celkem snadno odvodili, že to je nějaké takovéhle tvrzení. No a pak se zkoumala souvislost mezi existencí primitivní funkce a nezávislostí na cestě. Ukázalo se, že tyhle ty podmínky jsou ekvivalentní, čili A a B je ekvivalentní. Tady máme tuhle tu větu, že čili máme primitivní funkci, totéž, že křivkový integrál nezávisí na cestě, totéž, že ten integrál křivkový je roven nule přes každou uzavřenou, respektive Jordanovu křivku, která leží v té oblasti G. A ta úloha je, dokažte jednu implikaci, a sice, že B implikuje A. To znamená, že když máme tu primitivní funkci, takže ten integrál nezávisí na cestě. To je jednodušší. Ta druhá implikace je složitější, že když nezávisí na cestě, tak musíme nějakým způsobem zkonstruovat tu primitivní funkci, že to už si vyžaduje více úvah, více kroků. Nicméně tahle ta implikace je jednoduchá, že z B plyne A, protože můžeme použít Leibnizovu formuli, když máme primitivní funkci, čili ať platí B, a to je odpověď, nějak stručně to sepsat, pak existuje primitivní funkce fz, taková, že f s čárkou z je malé fz. No a když si potom vezmeme integrál přes uzavřenou křivku a použijeme Newtonovu Leibnizovu formuli, které je tam třeba citovat, nemusíme už ji dokazovat, ale ocitovat, že používáme Newtonovu Leibnizovu formuli, tak říká, že je to f počátečním bodě, označme ho Z1, nebo ZP, ZP bude počáteční bod, minus F v koncovém bodě, ale protože koncový bod je roven počátečnímu, tak je to totéž, odečte se, to dostaneme nulu. Ale je třeba tady vysvětlit tomu, kdo to bude opravovat, že víte, že to ZP je teda počáteční bod a že křivka, když je uzavřená, tak se počáteční bod rovná koncovému. No a tím je odpovězená ta otázka, myslím číslo jedna, že ukažte, že z B plyne A. Pak je tam dokažte či vyvraťte, že Cčko implikuje A, respektive, že funkce holomorfní, jestli tam závisí integrál na cestě, no tak to právě neplatí. A když se říká vyvraťte nebo dokažte, tak to musíme buď to dokázat nebo vyvrátit. Jednoduše to vyvrátit, když máme tu šanci uvést příklad. Protipříklad, tak. Takže je tady otázka k implikaci C implikuje A. Na přednášce jsme se o tom zmiňovali, to jsme si rozebírali. I ten protipříklad jsme si uváděli, abychom si uvědomili, že nevždycky má holomorfní funkce funkci primitivní, respektive nevždycky ten integrál závisí na cestě. Tak vzpomeňme si, funkce fz je 1 lomeno z, oblast, kde je holomorfní, je c minus 0, čili všechno kromě počátku. Když si vezmete jakoukoliv kružnici, tuhletu křivku se středem bodě 0 a daným poloměrem, tak víme z fundamentálního integrálu, že integrál přes tu křivku je 2 pi. A ačkoliv je to tedy uzavřená křivka, není to nulová hodnota. To znamená, neplatí, že by v té oblasti jsme dostali, i když ta funkce holomorfní je, že bychom dostali nulovost integrálu přes každou uzavřenou křivku. Jsou oblasti, kde to potom platí, to jsou jednoduše souvislé oblasti, tam platí ekvivalence mezi A a C, ale v obecné oblasti ne. Tak to jsme všechno rozebírali, čili taková teoretická otázka by vás neměla překvapit. Asi bych doporučil se naučit tu faktografii, pojmy a souvislosti,
myslím si, že na těchto těch příkladech, které se dají řešit rychleji než třeba nějaké početní úlohy. Budeme se snažit i v těch početních úlohách omezit dlouhé numerické výpočty, protože jsme si vědomi toho, že máte ten čas menší než loni, kdy se to psalo o půl hodiny déle. Teď to není možné, 1,5 hodiny se ta písemka píše a budeme se snažit ty příklady trošku odlehčit numericky, technicky, aby nebyly tak technické a aby se daly docela pohodlně za tu hodinu a půl zvládnout. Úplně v pár posledních minutách slovo na závěr. Děkuji všem za spolupráci v tomhletom těžším, složitějším semestru. Chtěl jsem na té přednášce ukázat, že existuje svět reálný a existuje svět komplexní. Ačkoliv ten svět komplexní není jako viditelný, imaginární jednotku nevidíme v reálných výpočtech, tak je to konstrukce, koncept, prostředí velice užitečné, nepostradatelné pro řadu aplikací. Řekl jsem, že imaginární jednotka není vidět v makrosvětě, ale třeba v mikrosvětě hraje podstatnou úlohu. Bez imaginární jednotky by nebyla Schrödingerova rovnice, nebyly by spektra operátorů, nebyl by unitární vývoj daného systému, neměli bychom kvantové počítače a podobně. Je ještě jeden matematický příběh, který jsem tady chtěl přečíst, nestihl. Vždycky má něco zbýt na příště. Je to příběh o zlatém řezu. Zlatý řez, nebudu ho číst, ale řeknu stručně tu esenci a uvedu tenhle ten obrázek. Zlatý řez je jistý poměr, který je právě úplně stejný jako ten, který jsme dostali. Označuje se fi při studiu té Fibonacciho posloupnosti. Ta Fibonacciho posloupnost se v podstatě pro velké n, že vyvíjí jako 1 plus odmocněna s 5/2, to je takzvaný zlatý řez. A zlatý řez taky můžeme definovat tak, že máme nějaké rozdělení úsečky na úseky A a B a zlatý řez je takový poměr, tak aby celek ku větší části se rovnalo větší částku menší části. Čili aby ty poměry byly stejné. Celek ku větší části a větší částku menší části. Když si to sestavíte do rovnice, tak dostanete hezkou ukázku, jak jsou užitečné kvadratické rovnice a jedno z reálných řešení je 1 plus odmocněna z 5/2. Tenhle ten zlatý poloměr byl hodně znán umělcům už od času Leonarda da Vinciho. Je to jakýsi poměr, který harmonizuje lidský zrak. Hodně často se vlastně ty staré obrazy, že dělali ty rámy v poměru zlatého řezu. A dneska v moderní době každá kreditní karta je v poměru zlatého řezu. Zlatý obdélník je takový obdélník, který má poměr stran ve zlatém řezu. A dá se ukázat, že každý takovýto zlatý obdélník se dá rozdělit na čtverec a další zlatý obdélník. A zase ten další zlatý obdélník se dá rozdělit na menší čtverec a další zlatý obdélník. A takhle se to dá udělat rekurentně a ukazuje se, že ty obdélníčky, které se zmenšují pořád, nám konvergují k jednomu bodu. Tomuto bodu se říká zlaté oko a je v průsečíku takovýchhle dvou uhlopříček. A k němu konverguje ta harmonie. Takže já bych vám přál v dalším studiu, speciálně u této zkoušky a v celém dalším studiu a životě, abyste pořád byli v pohodě v poměru toho zlatého řezu a blížili se k božskému oku, k ideálu vaší spokojenosti. Série přednášek tímto končí. Děkuju a loučím se. Naschledanou.